Nazdar, psychoti. Právě teď jsem byl na tomto vrcholu. Byl jsem i v Chatkose. No a tam uvidíte, zda je doma knihomol a zda tam chodí. A ještě uvidíte zvláštní obsahy všech petek a toaletního papírosu. Nicméně, teď nás bude zajímat, jestli Pedro došel do azylového domu a zda ho tam umístili. No a pokud to chcete vědět, tak samozřejmě sledujte, co? Je takový lístek, to je zajímavý. Když to vyroste, ne? Adelas. Máme 10:30, to znamená, že Pedro zřejmě tento okamih zařizuje nebo podepisuje ty papírose a je zaveden do pokojíčka. Zřejmě. To znamená, já třeba kolem poledne zavolám. Jinak teď si úplně představuji, jak Libor Siček a s Mončou. Ty jo, je pátek. Myslíš, že přijede? Kdy přijede? Už by mohl přijet, ne? Nemáme co? No tak běž na vajgli. To mě se nechce. Mě bolí noha. Mě se taky nechce. Koho bychom poslali? Ty jo, nemáme love. Je nám zima. Ty jo, co teď? Kdo uřízne dřevo a kdo zatopí? Ty jo, kdyby přijel ten psychopat. A Maruška. Ty jo, potřebuji barobanku nabít. Kde je? Majnos, kde je? Takže zatím je necháme výhledově. No a stále Pedro máme jeho budoucí existation zatím ve hvězdách. Ale uvidíme. Sám řekl, že prostě chce svobodu, chce být ve stanu, ale neřekl tam jediný slovo, chci se dostat ze streetu. A máme tady typovací soutěž pro ročinka. Ročinku. Ano. Zůstane Pedro na azyláku? No. Čo? Jo, takhle je to tajný. A nebo neměl bych ho dát do mého karavánku? Opět se zeptáme? Co myslíš, ročinku? Co myslíš? Jo, takhle. Takže jste slyšeli ty pose. To je pohoda, malinko nad nulou. Dobrý den. Takže co, bude tady ležet Pedříček a bude tady provádět takzvanou vyháňku? Ano, ročinku, jdeme po lati. Kolik je? 10:45, takže jsem trošičku napnutý. Ano. Ano, ročinku. Myslím si, že už by to mohlo být vyřešeno, jelikož si chci na chvilku udělat slovpíček, od polko tedy mi baruneček. Co teď? Typujte. Čus, jak to vypadá, kámo? No, nechci ještě nějaký papír, vole. Ještě papír? Jo. Takže tam půjdeš kdy, nebo? Kdy to bude ten? No? Papír o bezinfekčnosti. A to jdeš kam na to? Půjdu zpátky, jo. Pod most? Jo. A kde seženeš ten papír, abys tam mohl jít? To je u doktora, zase moje ambulance. Ale tam se musíš objednat. Ty jo, no, tak ses tam objednal? Neobjednal tam tu tašku, nemůžu už volit nohy. Ty jo, Pedříku, no dobrý. No, je to píča, no. Dobroš, ty jo, no ne, tak to asi... Myslím, že se v tom úplně vyžívá. Tak tohle asi je ten postup, ne, ty jo. Dobroš, no tak já si nějak pak ještě... Jaký infekci jako mám mít, nebo to jí nestačí jako ten covid? No já nevím, tak jestli to chtějí, tak ses tam měl hnedka, ať tě tam hnedka objednaj, okamžitě, viď? Ty jo. No nic, Pedříčku, já se pak nějak třeba stavím ještě... Ale nebude to nějak slyšet, ne, jak jsem jí řekl, prostě tak no. Co? Že to nebude nějak slyšet, nerozvíš se to. Ne. Ty jo. Hele, tak nějak to... Odpoledne se asi nějak stavím. Budeš tam, nebo co máš plánu? Jo.
Jo, dobrý pezdičku. Tak jo, hele, čus bus autobus, no. Čus. Čus. Takže se to slyšeli. Nechápu. Jako jestli chce nějaký ten papír, tam je potřeba, tak OK. Tak ten papír budu schánět, budu to nějak zařizovat. Ale že teď táhnu tašku a nechce se mě to teď zařizovat a jde prostě zpátky pod most. Má nějaký lovakose, takže předpokládám, že asi koupí pivo. Já se tam nějak třeba stavím ještě před Baronem. Uvidíme, každopádně výbosové. Myslím si, že už Pedro na azylák nepůjde. To je můj názor, aby tam šel znova. Zřejmě tam se s ním asi nachytil. Nebo nechytil, nevím, ale... Něco asi dá šlofíka. No a kdo typoval, že se vrátí, tak vyhrál. A jdu udělat ti takzvaně hají. Každopádně ani Mája nechce jít outside. To znamená, že hají. Zřejmě potom to udělám Pedro, Barůneček, Paleťáč o Agrobanku. Uvidím, až se vyspínkáme. Ještě taková malá technická poznámka. Když vidíme Máju, jak to byl Mája, jak si dává papáníčko, jak je to možné, že mu říkali, že je potřeba only ten test, stačí, a pak ještě nějaká dezinfekčnost nebo co? Proč to neudělá najednou? Znamená, že teď bude muset znova dělat test? Tady něco smrdí a není to Mája. Udělal jsem jenom velice little hají. Ano, Račinek mě nese dáreček. Já si beru proteinos a víme, že proteinos se rovná jaký hercos? On. No, tady second pokus, zda Pepos, obávaný bojovník, nebude lovit lovakose ve svém territoriu. Můžeme zjistit, že venku je počasí, že bys ani psa nevyhnal. Tyjo, zřejmě není. Takže když už ani Pepos, a můžeme zjistit, že jemu vlastně nic nevadí, jelikož má na sobě takový ochranný, nepřemožitelný filmos. Jsem ti říkal, že to i klouže. To znamená, jdeme se podívat, zda tam je Pedříček, co si třeba pokoupil. Já předpokládám pivíčko, které si tam i také nechával. A když šel na azylák, tak měl neustále v palicos, jako tyjo, jestli to vůbec povede, spíš to nepovede. No, pivo se nechám, kdybych se vrátil. A možná už... Ujovka. V tu dobu malinko možná přemýšlel, zda vůbec tam má jít. Kdy tedy říkal, že pokud by bylo jaro, nebo léto jaro, tak by měl stan a byl by nejšťastnější herec vlastně, protože by měl svobodu. Nemusel by dodržovat žádné konvence, řády. Podívám se, pohořím. Potom, jestli se ještě třeba budu podívat tam do té chatkose, kde mu vlastně se sdělím, že bohužel knihomol stále močí do těch petek, to znamená, že tam je. Ta chatka vzadu po Majsterosovi v uvozovkách je ona i po Pamelce. Ale ta po Majsterosovi je vlastně full version zařízená, takže pokud by se tam přemístil, což já úplně nepředpokládám, protože se mu tam nebude chtít jít, určitě ne v tomto počásku. A tady je zvyklý a víceméně říkal, že ani mu není zima. Uvidíme, zda tady bude, anebo je někde ještě klasicky na vandru. Odsud to není vidět. Pokud ne, tak mu zkusím zavolat. Jinak pak mě napadlo, Marušce zítra tu Power banku. Možná i od Paleťáka Agrobanku. To je zajímavé, že vlastně mají stejné banky, ale každá se jmenuje jinak. To je jak, vole?
Myslím, je to jako pětiletému Aleškovi, ale jestli to má praskne v palici cévka, ale to mám zase jako uši jak otík. Ročenku, čekej, vydrž si. Začne nějakého sebnou, protože není rád, když je doma sám. Takže jsem ho vzal, protože my wife je z Brně, Brně s Pepou zase. Nevím, co tam půjde dělat, ty vole. Je to zbolací víkend. Nevím. Ještě přivezl asi nějaké vozidlo. Vidíš to, počásko? Co tedy mi stopy? Stopy. Že stopy nevidím. I botáko si zasněžený. Stopy nevidím. A je to tady. Jsem opět zpět. My teda víme, že bohužel musíš mít nějaký ještě, co to je za ten, jak jsi to říkal? Antiseptonický test. Proč jsi to řekli hned, víš, Pětříku, že jsi to nemusel jakoby jít zbytečně? Já to nechal, proč ti to neřeknou hned? Co všechno potřebuješ? Jo, takže jo. A proč jste neřekli hned, víš? Nevím, mě to hlavně uniká, že jo, nemůžu pořádně komunikovat, ale... Jsem rozpíňouřenej, že jo, tolik nepiju a... To je všechno dohromady. Jakože jsi s nima nedomluvil moc, nebo... Aby jsi byl nevrdý z toho? To si dělá na spálení. Ale že ti to neřeknou hned, že jo, jduš na nějaký test, tak rovnou máš jít na nějakou tu... A je to píčovina. No. Je to jako prostě taky divný. Že teď půjdeš se objednat někdy a potom znovu půjdeš znovu ten test asi. A ty budeš si jenom testovat, ty, tam a ve finále tam budeš dřív, než bys doletěl na Mars. A to přijde, víš, to je nějaký divný všechno. Ty to máš papíru, když to zná. A uživatel sobě musí být soběstačný a samostatný běžem opatrný, to víme. Jo, ale potřebuješ mít razítko a podpis. Že umožňuje využít služby azylového domu pro muže. Takže ty musíš jít, aha. Prakticky, vole, to si musíš jít. Bude razítko a podpis. Jako sluchoka, dýchejte. To mě jako dala, já jsem vyúřenej, tak jsem myslel, že to jsou jako na ty testy, ne? No, ten papír. No. Tak mě to uniklo, že to je totální kramina tady to. Vlastně jenom podpisu a razítku. Neřekli to včera, hnedka. Ještě běžte se objednat, protože to je asi telefonicky, že jo? Já jsem, no, samozřejmě musím se objednat, takže až podílí na to mrdám, nosil jsem tašku, byly mi ruce i nohy. Neuropatie je cítit v loktech, že jo? Ale kdyby byla jakože normální stačí ty testy, co mi přišli. Já si taky myslím. A tohle to by si třeba mohli udělat jako třeba i potom? Ano, ano. Tam bys byl, ano. Tam by se to objednalo. Ano. A mohl bys tam třeba jít jako v pondělí. Ale se smála. Jo. Jsem pořád podle očí měla roušku, ale když se ti směju oči. Do cinku, jo. Takže v pondělí tam cinkneš a do ví, kdy on řekne třeba, že má volno. Ne, v pondělí tam zajdu, ale jako už... To můžeš tam zajít, bez objednání. Bez objednání tam můžeš zajít, jako? Musím se objednat. A zajdeš tam. Možná to bude hnedka, nebo je poprosím na úterý, protože ona mi řekla. Ale to bude to muset znovu dát ještě. To právě proto! Ale jak to říká? Jako Sorkov, jako Sorkov. Ano, to jsou to. Ona jí to doslova paví. Protože ty, kdyby ti řekli, potřebujete ještě tohleto, tak ty bys rovnou dělal testy, ten den, jako tady tu kravinu. Že jo? To znamená, že znova špejli. No, jo?
Já jsem to nečekal. Já si myslím, že ta střícnost je trošku jako někde jinde. A že prostě jako tě tam... Já jsem tak tu tašku, ne? Já jsem myslel, že půjdu rovnou. No, ty já vím, já vím. Já vím. Už tam jsem měl sedělat. Co teď vymyslíme? Hele, byl jsem se podívat tý boudě. Máš pravdu, ten knihomol se tam neustále vrací. Protože já jsem tam dal pastičky dvě. Dal jsem tam takovou větmičku a tam do té postele jsem hodil Coca-Colu, kterou tam měl. Jediná ta Coca-Cola, doufám. Doufám. Tak to bylo pryč. Ale je chatička a pomeď. Když chodí do práce, tak to se divím, že tam dokáže. No je no. Ale že je volná chatička, potom mají starostovi vzadu. Jediná, víš? Ta je jakoby celá vybavená. Nevím, já jsem rád, že mám tady to a tam to mě fakt nebojí. No. Ale nic. Potvrzení ještě od léka zájdu. No, přijde to jakoby zvláštní, jo. Všechno je to přijde takový divný. No mám lepru, ty to. Padají mi vousy. No jo. Ještě tak oni možná zjistili, že jsi vole z Marzu. Ale nic. Ale HIV, pozitivní. To jsou mají věci. Jasně všechno. Odběr krve, přijďte příští týden pondělí na, jako na výsledek. No, tak si měl tady dát tu madraci a měl by to všechno tam. Ale já jsem schválně ještě nepodíval do té chatky, to je jedno, že tam nepůjdeš, ale schválně se na to podívám. No a pak všichni ještě pomějí farobanky nabít, takže musím podívat farobanky. V Baronovidu, to asi neznačím Baronovid. V tom mostě jak bydlí, pod nemocnicí. Ale vím, že tam někdo kráte. To je Baron, už to měl 18 let. Dobroč, máš ještě aspoň tohle nějak dobytej malinko? Jo. Jo? Jo? No už tak asi tě chcem zítra. Tak jsme si třeba koupili něco k jídlu a... Jdu pro pivo, ale pro pivo. Jdeš pro pivko, jo? Nemáš pětku? Koho? Pětku. 10 korun? Ty už nemáš to kilo? Mám, ale ty portovky jako jsou dražší, že? Nemám, ty to. Protože do jídla. Nemám, ty vole, dal bych ti, jsem to vysypal. Já jsem byl doma jenom, víš? Tak jsem si na chvilku a pak říkám, ty jsem jak na trní. Jsem rád už nebudu na to. Už jsem si, ale ty stravenky, to se nedá koupit, toto stravenku? Ale to určitě ne. Já to přítomně se dá celé získat. Jako větáme sobě, má ten zavřený. Půjdu, koupu. Ale, už jak jiný, majster měl Figo. Znáš majsteru Figo? Ne. Neznáš? Počkal vždycky si třeba jako vyhlíci nějakého normálnějšího člověka, který třeba šel platit vole nákup. A on mu řekl, prosím vás, mohl byste mě tady to vyměnit, prostě on mu to řekl, chci si koupit pivku a za to mi to neprodají. A třeba já nevím, i kdyby kravinu třeba dejte mi jenom třeba 70 korun. Tak to prostě takhle dělá majster. Nenavádím tě, ale takhle to dělal. Já nechci spavit vůbec nikdy. No jo. Dobroč Petříku, počkej, já si ještě něco tady promluvím s Petříkem, momentos. Tak, ano, na takže jsme se trošku pohořili, máme vymyslený plán, půjdeme kouřit a bude prdel. Potom bude prdel, až se srovnám, tak ano. A bude to vtipný hlavně, nebude to trapný. A bylo to dobrý, třeba ten doktor Sova to si viděl, jak se to vyšetřilo, to ti šlo, ale... To jsem viděl. Exkluzivně, jak byl v tom plášti, viděl jsi to? Viděl. A co na to říkáš? A1. To bylo A1. Petříku, my jsme domluvení a já se stavím. Jo. Dobře. Čus, máš autobus. Čus. Pane doktore. Čus. Krásný jížek. Tak, a tu moc nejdu. Tady nebo není, nebo spí. Takže jste slyšeli. To jste slyšeli. Petr říkal, že asi nemůžu říct na to slovo, co říkal. Je vypindourovaný. Vím, co to je. Předpokládám, že to je jako, že si potřebuje dát pivíčko. Dá si pivíčko a trošku se srovná. Každopádně tam by byl sebe, takže to jsem mu... To bych mu křivděl, jak jsem říkal, ohledně jak tam byl ten má, že něco tady smrdí, ne, byl tam, má papíry všechny. Takže tam byl a zřejmě byl i rozhodnutý, že tam opravdu teda zůstane. Nevím třeba, jestli tam zůstal den, dva, týden, to nevím, ale prostě jo, jo. To zase musíme zjistit, že jo. Každopádně nějaký přesun on ani neplánuje. Vyloženě, že by se třeba přesunul právě říkám do té chatkosti, protože by bylo o 100 milionů levů best. A vlastně říkal, že tam půjde v pondělí, teď nevím, jestli zavolá nebo půjde, musí to znovu absolvovat všechno, jo.
což je trošičku kocourkov, ale jako ty sám za sebe nechápu, jestli třeba oni mu to možná řekli, ale když byl vypindourovaný, tak to možná ani nepobral, že musí mít ještě tady ten papír od praktického lékaře, kde vlastně, že je schopný se sám o sebe postarat, takže to bude asi nějaká celková jako diagnoza jeho, vole, celého bedra, nevím, já fakt jako nevím. To znamená, že ty testy, které má, já nevím, jestli jak dlouho ani platěj, jestli třeba 3 dny platěj. Takhle, pokud by to zařizoval dnes, možná by to dneska i zařídil. Možná, že by i dnes prostě s tím doktorem to zařídil. A čiáky, jaký má doktora? Jestli má takového klasického, co mají vlastně herci, tak to je jakoby až středa. Nebo jestli někam si objednal, to už ani nevím, to se nebudu vracet. To je trošku mrzutý. Říkal, že je psycho. Nemá náladu se ani s nikým bavit. Vidíte, chtěl ještě nějaký prachy, už jsem neměl. Takže chtěl ještě 10 korun, prostě, že si chci objednat nějaký plechovkový pivo. Takže zřejmě Pedro kupci normálně takový ty vole neplechovkový, kupci normálně petky, že jo. Což jako třeba petka stojí v akci, vole pivo kolem 3 pětek. Takže si koupíš 3 petky, když teda poješem do piva. Což je 3x2, 6 litrů piva. Což je kolik piv? 8. PC je kolik? Moment, to je slovní úloha. Takže PC jsou 2 litry. To znamená, že v litru jsou 4 piva. Ve třech letkách je 12 piv, 12 kousků. Je to tak? No, jestli rozkomenc, poraď mi, pomož mi, že teď byl vynikající na vole matematiku a na všechno. Takže nevím, kolik si to koupí nebo nekoupí, ještě jich odcházel, tam nějaký pivko měl asi 3 nebo nevím kolik. Tu stravenku jsou, ale zřejmě asi nevím, jestli si koupí nějaký žádost, nebo nekoupí, to nevím. A zřejmě se tady stavíme, uvidíme si, jestli zavtra, ale je prostě 100%, že tady víkend nějakým způsobem bude, stráví. Tam, kde je, na své madracos, v tom stavu, jakým to je. Znamená, píprosové jsme asi od Chatkose. Teď se vyjde tu cestu, jak tohle, jako daleko, nebo spíš krátká cesta. Kde by teoreticky se mohl přesunout Pedro a měl by to 100 milion plus procentuálně lepší, bezcovější, než to má Hír, ale prostě on tam nepůjde, je tam, je Hír, je spokojen, a úplně já teda sám za sebe, kdyby šel k tomu doktorovi a dál v tom pokračoval v tom azyláku, ale prostě dneska je vypindourovaný, takže až se nebyl vypindourovaný, tak je možné, že taky prostě nemáme to lidé, takže tuto vej jsem prostě si dal celou vůle na vyve, jen se vkos a uvidíme, zda třeba nebude z této zjistí chatkos nějaký hercos. Kdo sleduje právě vědosáky, tak už tam byl majsneros, vzadu byla pamelka, packa, vepředu byl ládík, jo, prostě tento time to bylo ještě vole masakrový. To ještě bývalo masakrový. Moment, já to nemůžu zavítit, abych vyjel. Aha. Teď byl mi docela problémos. Protože by poslal, já mám nohy, což je neuvěřitelné. A můžu je používat, to znamená, že budu kmitat. Pravá, levá. Jdeme to here. Jaký máte názor na Pedra a na celou situaci? Můžete napsat do komentů. Přečte si to výhledově pan prezident v roce 2023. Tady se dával majsneros, packa, pamelka. Pamelka se tady dostala do bytu. Dostala se tak, je u nějakého pána, jakoby přítele, takže to má neuvěřitelný štěstí. Pokud by pamelka se nedostala, tak zřejmě by byla stále asi pod mostem, nebo možná i v tichatce, nevím.
stopy žádné. Takže předpokládám, že tam žádný hadrocos asi není. Tady si ještě vybavuju ty hadroce, jak se tady ostrojoval hadík. Odvážel jsem teďka, který teda údajně má být na nějaký upytlovně nebo nic takového. Ale jo, jsou tady nějaké stopy. Takže ne. Jsou teda zapadaný, ale jsou tady nějaké stopy. Trošku mám čočkos, trošku hodně špinovou. Trošku vyčistíme lita. Ale musíme to vyčistit i co si uděláme fintu. Tak. To by to nějaký kryteček. Takže prostě Pedro by mohl být je. No, teď si třeba vemte ten rozdíl ráznice, kde spí Pedro a tady. Jo, prostě tady. Co by tady stačilo? Jenom si dát prostě peřinost. A už máš teplo, zavřeš si. Tady jsou ještě nějaké hadrosce. No tady by si musel naprknout, takže to je neřešitelný problém. To by vlastně nedal, takže tím pádem to je neřešitelný problém. Ale je to normálně full version. Tak jako se zřejmě opět čočkos. Safra, safra. Prostě padá takový mokrý snížek. Takže se podíváme. Pacička pomalka. Jsme strávili, já nevím kolik let, ale hrozně moc let. A kdo viděl ten video, jak jsme tady vyklízeli s Žánem Renem, ale šel jsem tu tomu, to byl masakr. Stále tady mikina. Takže asi konečně i čočko, so once again, omlouvám se. Adrose, to jsem ještě dal já po noce. Bunda. To je vlastně ty prášky, už tady nejsou. Na srdce, které měla brát. To jsem s ní dožil i u doktora. Všechno bylo trošičku zbytečné, ale dostala se. Ač ne úplně jakoby svojí, ale dostala se. Takže tě pomalku zdravím, jestli to sleduješ a držím ti palce. Tak bylo se jedu back a za chvilku ještě. A to není vypnout člověk. A toto bude píplosové SEO, jelikož jdu od Liborcečka A a sledujte další videostá, který bude very interesting. Uno, dva, tři.